Tak jo, tak já vás tady vítám na semináři na SUTu, dneska o tom, jak zahazovat a čistit provoz peeringu. Moje jméno je Michal Hlenka a druhou část potom bude mít Adam Golecký a pracujeme v neutrálním peeringovém uzlu Nix.cz. A dneska se tady pomalu podíváme na to, co to vlastně je ten nechtěný provoz a jak vzniká, potom co to je black hole filtering a jakým způsobem to funguje v peeringovém uzlu. A jak se ten black hole filtering dá ovládat na dálku. A pak se dostaneme k tomu, s čím teď experimentujeme v Nixu, a to je takzvaný grey holing, v čem se to liší oproti black holingu a jaký implementace zatím zvažujeme a experimentujeme s nima. Nechtěný provoz. Nechtěný provoz si člověk nejčastěji představí nebo spojí s nějakým DOSem nebo DDoSem. Rozdíl mezi DDoSem a DOSem je jenom ten, jestli pochází z více míst nebo jenom z jednoho. Ten DOS je vlastně stav v systému, kdy dochází k tomu, že neposkytuje tu službu, kterou by poskytovat měl. Ten nejjednodušší DOSy se většinou dělají tak, že se nějakým způsobem vyčerpají systémové prostředky, ať už to byla kapacita procesoru nebo nějaký alokovaní workři, jako třeba u slow-loris útoku. A nebo to může být i kapacita linky do internetu, což je podle statistiky společnosti Comsource někdy od roku 2014 převažující způsob dosování a dedosování systému. V takovém případě je potřeba nějakým způsobem začít řešit s druhým koncem té mojí linky, která je saturovaná, aby se s tím začalo něco dělat. Tady za tímhle účelem vznikl black hole filtering, což je název, který označuje techniku, pomocí které se ten nechtěný provoz zahazuje do nějaké černé díry. Obvykle se tady v tomhle případě ten provoz určuje podle nějaké zdrojové nebo cílové IP adresy. A dá se to představit například tak, že pokud mě ve vnitřní síti otravuje provoz z nějakého stroje, tak si prostě na firewallu nastavím, že ten provoz se má zahazovat. Trošku složitější je situace v okamžiku, kdy ten provoz vyčerpá kapacitu té připojovací linky, protože pak vlastně ten můj firewall je až za tou linkou a tím pádem nemá jak ovlivnit to, co po té lince přichází. Musím teda nějakým způsobem komunikovat s tím člověkem nebo s tím strojem na druhé straně té linky, kde je ten kabel obrazně řečeno tlustší a kde je ještě možné s tím něco udělat. A tomu se říká remotely triggered black hole filtering. Je to technika, kdy vlastně to black hole filtrování zapínám na dálku na opačném konci té linky nebo ještě někam dál směrem ode mě dál do internetu. A tady tu techniku popisuje a rozvíjí celá řada RFCček, některé z nich jsem tam vyjmenoval. A vztahuje se to vlastně nebo je to možné použít jak na IPv4, tak na IPv6. A takovou výhodou je, že se ta informace o tom šíří téměř okamžitě, takže to má téměř okamžitý efekt na tu zahlcenou linku. Já tady mám připravený obrázky o tom, jak by to vlastně mohlo probíhat. V té běžné situaci, kdy ty sítě jsou nějakým způsobem propojované mezi sebou, máme tady síť A a síť B, a obě dvě jsou propojeny navzájem a zároveň jsou připojeny do internetu. Pokud dojde tady v té hypotetické situaci, že síť A posílá nějaký nechtěný provoz na počítač nebo na nějakou oběť v té síti B, tak se to nedá řešit tím, že by se odstranil ten propoj mezi sítí A a sítí B, protože díky tomu, jak je na internetu propojený všechno se vším, tak by jenom došlo k tomu, že by se ten síťový provoz přesměroval skrz internet. A jediným důsledkem by bylo to, že ta síť A i síť B by měly větší náklady na transitní provoz, který obvykle bývá mnohem dražší než ten provoz napřímo. Takže kromě toho, že by jim zůstala nefunkční služba, tak by jim narostla faktura za transit. Tady v tomhle případě je možný nějakým způsobem
zaříznout ten trafik, ten nechtěný provoz na vstupu do té sítě B, ale to nic nemění na tom, že se tam začne používat ten remotely triggered black hole filtering, tak se vlastně vypropaguje do té sítě A informace o tom, že ten provoz, který je nějakým způsobem definovaný, tady v tomhle případě může být definovaný tou cílovou adresou té oběti, takže se má zahazovat. To znamená všechno, co potom bude pocházet ze sítě A a bude to nasměrovaný do sítě B na ten konkrétní počítač, tak se už při výstupu na síti A zahodí. Samozřejmě tady proto, aby ta technologie fungovala, tak musí nějakým způsobem spolupracovat operátoři sítě A a sítě B, nebo respektive ty jejich systémy, kteří ty operátoři nastavili. V případě, že se to, že bychom si tady toto představili v peeringovém uzlu, tak se vlastně používají obvykle takzvané route servery, což je místo, na kterým dochází k výměně routovacích informací. Ten vlastní datový tok potom probíhá přímo mezi těma sítěma, ale ty informace o směru, ty routovací tabulky si vyměňují vlastně přes ten route server. V takovém případě potom stačí té postižené síti, té síti B, aby tu informaci o tom, které sítě chce zablackholovat, který ten síťový provoz chce zahazovat, tak aby vypropagovala na ten route server a přes ten se to potom rozšíří do těch dalších sítí nebo vypropaguje. A díky tomu potom dochází k tomu, že vlastně ty sítě ten nechtěný provoz zahazují už při vstupu do infrastruktury toho peeringového uzlu. A dělá se to vlastně přes modifikaci nextHop adresy a ta nextHop adresa je už na té druhé vrstvě filtrovaná v access listech na jednotlivých prvcích, zejména na těch hraničních, takže hned na tom hraničním prvku vlastně dojde k zahození díky tomu, že ten route server tu RTBH informaci vypropagoval na všechny strany. Důsledek je potom důležitý a to ten, že pokud má ten peeringový úzel nějakou složitější infrastrukturu, jako například má NIX, tak nedochází k tomu, že by se ten nechtěný provoz přenášel v té infrastruktuře někam dál, ale je zahozený hned na té první, na tom prvním síťovém prvku. Vlastně to ani není první hop, protože je to na druhé vrstvě. Výhodou tady té techniky je, že vlastně teda dochází k tomu zahození hned na té hraně sítě. Navíc, pokud máte rozumný hardware, nějaký rozumný switch, tak na to nepotřebujete žádný další hardware, nějakou krabici navíc nebo něco takového. Tou nevýhodou je, že máte poměrně malou granularitu na to, jak určit, který provoz chcete zahazovat a víceméně můžete jenom určit zdrojovou nebo cílovou adresu a jestli ten provoz chcete zahazovat celý nebo ne. Můžete potom nějakým způsobem si vybírat ty jednotlivé píry v tom peeringovém uzlu, kterým chcete signalizovat co a můžete tím pádem různým pírům signalizovat různé věci, takže ten provoz jeden z těch pírů zahazovat bude a jiný ne. Ale tam ta granularita končí. Další nevýhodou potom je, že tady tato technika spočívá v tom, že musíte nějakým způsobem dopravit tu informaci. Ta se většinou přepravuje pomocí takzvaných BGP komunit, což je signalizace u té routovací informace připojená. Ale zatím existuje v praxi existuje několik, nechci říct standardů, ale způsobů, jakým se to používá a není to úplně sjednocené. Takže v NIXu třeba teď budeme podporovat od 20. listopadu dva z těch nejrozšířenějších způsobů. Tak, to by bylo k blackholingu všechno. Má k tomu někdo nějaké otázky? Tady vypadají všichni zaraženě. A na streamu předpokládám taky nikdo žádné otázky? Ještě jednou, kdybys to řekl.
No tak jo, tak v tom případě já asi předám slovo Adamovi. Mluvím prima. Já děkuju Michalovi za úvod. A prošli jsme to RTBHčko, který má teda jedno zásadní mínus, a to je, že veškerý traffic je dropovaný, takže se nedostane ani nějaký zlomek k té oběti. A zároveň a druhá věc, co tam je, je, že vlastně nemáte ani přehled o tom, jestli ten útok ještě trvá nebo ne, takže musíte zkoušet metodou pokus-omyl, a jestli útok ještě pokračuje, a nebo jestli už můžete pustit ty vaše služby. A pokračujeme dopředu? Jo. Prima. A konkrétně Zbyněk Pospíchal přišel s takovou teorií, že bychom, jak modifikujeme tu megadresu, tak to mohli poslat vlastně do nějakého zařízení a v tom zařízení bychom s tím mohli nějak pracovat, třeba napsat nějaký sofistikovanější nebo aspoň nějaký access list, a tudíž třeba, když je to snadno popsatelný útok, tak říct, že prostě chceme zahodit jenom konkrétní typ provozu a ostatní poslat dál, tak jsme na tomhle začali pracovat a přišli jsme si s pracovním názvem takhle označením, že je to jako greyholing, jako šedá díra, která už něco propustí, ne jako černá díra, která do sebe nasaje veškerý data nebo informace, které přes ní prochází. A myšlenka byla taková, že to zařízení, které na to použijeme, že pro začátek začneme s 6500 katalystem, což je nějaký prehistorický switch od Cisco, který je už, řekněme, nějaký rok, prostě není to, co se normálně kupuje, nicméně zároveň funguje a my jsme kdysi na něm přenášeli veškerý data, co šly NICem, takže ověřená nějaká jeho stabilita a je celkem robustní na ty access listy, kde prostě dokáže toho tím svým ASICem prohnat výrazně víc než nějaký procesor prostě v PCčku, ve kterým bychom to dělali, takže se dostáváme na nějaký jako desítky megapaketů a na portu, se kterýma je možný pak udělat nějaký access list typu říct prostě zahoďme veškerý provoz třeba na port XY a tím vyřešíme výraznou část jakoby toho útoku, když je takovýhle jednodušší. A nicméně tohle řešení má takový mínus, že vlastně tam není nějaká virtualizace nebo nějaká možnost sdílení těch zdrojů, že prostě všechny ty switche dneska jsou nastavený tak, že je to omezený kapacity, tak aby nemohl psát access listy, které ovlivňují ostatní lidi, kteří by v tu samou chvíli chtěli taky třeba nějaký provoz v úzovkách vyprat nebo proředit. Možná jako nemusíme ho ani veškerý zahazovat, můžeme třeba psát i access list takovej, jako omezme ten tok na nějakou kapacitu, kterou ještě zvládneme prohnat tou vlastní sítí. Druhá výhoda té 6500 je, že je připojená v NICu v podstatě jako velkou kapacitou, proti tomu ty koncoví uživatelé, nějaký ty hostéři, mívají tu kapacitu výrazně menší, takže do ní by se dalo nalít, řeknu, pár desítek giga, třeba 60-100, a napsat nějaký access list, který by snadno mohl z toho udělat pár jednotek giga a v klidu ho statickou routou poslat do toho cíle. Což je právě to druhé místo, na které jsme narazili a které se mi úplně nelíbí. Jednak jako člověk tam musí přijít a nastavit si nějaký access list, to znamená dopředu musel popsat si nějakou tu charakteristiku útoku, přijít na to, aha, třeba mě tady někdo fladuje NTPko, nebo to je jedno prostě něco. A takovýhle access list vyřeší ten můj problém. A pak to zadat do toho Cisco, což když někdo třeba dělá s Juniperem nebo s jiným výrobcem, tak to může být jakoby pro něho nestandardní úkon, takže může být překvapený. A nabízelo se na to psát nějaký webový interface a tam zase jsme nedošli jednoznačně ke shodě, co se týká toho, jestli vlastně pro ty uživatele je lepší mít webový interface, anebo si ho konfigurovat nějak od sebe. Mně přijde lepší, když může někdo manipulovat s komunitama a tím jakoby to strkat třeba do nějakých těch access listů a nemusí se vůbec připojovat k nám. A druhá varianta je taková, že naopak si vleze na nějaký webový interface, něco si tam nakliká, k nám jenom přesměruje veškerý trafik a zbytek bude ovládat klikáním. Ale musí mít jako
vytvořený přístup do toho webového interfejsu a musí být seznámený s tím, že je tahle možnost. A poslední věc je tam ta statická routa, která prostě vždycky, když je něco statického, tak mně se to nelíbí. Takže na tomhle pracujeme, snažíme se to vylepšit a mezi tím za náma, jo, tady je schéma, to nám kreslil Zbyněk, asi jsme ho měli rozkreslit do asi 30 slajdů, aby to bylo pochopitelné. A úplně tu nemám ukazovátko, nicméně ve své podstatě jde o to, že a zdroj útoku posílá nějaký traffic, který my přesměrujeme do toho IXP mitigation boxu, který je na pravé straně nahoře. A uděláme s ním nějaký ty access listy a pak ho tou čárkovanou trasou pustíme zpátky přes ten uzel už do té cílové destinace nebo do sítě, která původně měla přenášet ty data. Ostatní provoz, který není v tu chvíli přesměrovaný, normálně probíhá tím uzlem, takže neznamená to, že v tu jednu chvíli veškerý provoz nějakého, řekněme, hostingu nebo nějakého kontentu, který by byl pod útokem, bude přesměrovaný do té prací krabice, v tom případě 6,5 tisícovky, ale opravdu jenom to, co se tam pošle jakoby přes ten black holing, tak úplně stejně přes ten grey holing. Takže se dá představit, že nějaký třeba desítky gigádou normální cestou a plus velké desítky půjdou přes tu cestu jako útoku a vracet se zpátky už bude relativně malá kapacita, protože to bude přepraný. Může to být, to je tam druhý aspekt ještě u toho RTBHčka, co jsme tam asi přeskočili, je, a že občas nastává problém, že ne všichni akceptují prefixy víc specifické než /24. A když máte ten dosutok a chtěli byste to uříznout jenom pro jednu konkrétní adresu, tak to je /32 a ne každý poskytovatel si to nechá jakoby poslat do svého routeru. A takže se může stát, že budete jakoby to, co budete chránit, nakonec bude třeba celá /24, protože zjistíte, že ta síť, ze které to pochází, tak vám tu 32 neodroutuje. Každopádně v mezičase přišli kluci z Cessnetu s řešením, kterým si začali hrát pro vlastní účely, ale chtěli by to poslat asi i dál do světa. A v podstatě jde o to, že jsou to síťové karty, které mají FPGAčko, což je nějaký programovatelný procesor s velkým výkonem. Nicméně člověk si ho musí bokem programovat, takže vyvine si prostě software, který bude programovat FPGAčko a nad tím mu běží klasický PCčko, který se stará o běžné věci. A co jsme se s nima bavili, tak aktuálně je to tak, že je to zase nasaditelný spíš do prostředí, které je jako v jedné firmě a ne, není tam vyřešené nějaké sdílení zdrojů a tak, ale zároveň tím, že oni to dělají pro Cessnet a Cessnet je sdružení více vysokých škol a dalších organizací, tak určitě dřív nebo později taky narazí na to, že budou chtít rozdělovat na tom ty kapacity. Co jsem asi přeskočil, že to má 100 gigový interfejsy, takže vypadá to na první pohled velmi hezky, že by se do toho dalo nacpat relativně velké množství provozu a ono by ho to mohlo čistit úplně stejně jako ta 6,5 tisícovka, nicméně tohle bude nějaký 1-2U server se síťovou kartou, takže bude žrát nějaký nižší stovky vatů a 6,5 tisícovka žere asi 3 kW, což zahřeje na srdci i na těle. Ale v tomhle to bude určitě hezčí a zároveň oni pracují na nějaký jakoby automatizaci toho praní, aby si ten uživatel nemusel vždycky ty access listy vymýšlet, tak jsou schopní třeba si dělat každých 10 sekund statistiku, a které adresy jsou jako se nejčastěji vyskytují v tom útoku, nebo jaký mají charakteristiky a zkusit jako odřezávat třeba horních 5% těch nejčastějších. A čímž pádem to může napsat v úvozovkách ten access list jakoby za toho uživatele. To je velká výhoda toho řešení od Cessnetu, když jako neberu tu spotřebu, kterou by člověk asi přežil, když by to bylo srovnatelné. Ale tady je to ještě lepší a ještě méně to žere, takže to vypadá hezky v tuhle chvíli. Nicméně potřeba na tom ještě pracovat a otestovávat to.
Přemýšlí tam o dvou rozhraních. Jedno je, že to bude mít zase nějakou command line, kde se budou psát access listy. Mně to opticky přišlo jako IP tably, ale nevím, jako prostě relativně jednoduše napsatelný příkaz, jak omezit množství dat, ať trafikem nebo charakteristikou. Myšlenka je tady vidět v grafu, že co zkoušeli nějaký zátěžový testy, tak v podstatě do toho poslali celý 100 gigo a ono tím celý 100 gigo procházelo, pak po nějaký chvíli, oni tam nejsou bohužel vidět jednotky času, ale po chvíli byli schopni určit z toho, co je ten útok a byli schopni ho ořezat celkem brutálně, skoro to vypadá, že jako by se dostali třeba na nějaký 1%. Ty špičky tam u těch nízkých hodnot bych čekal, že je spíš chyba měření, než by to byly fakt takový výkyvy, anebo to bylo ještě z doby ladění. Nebo to mělo to doměřování, že si to znovu kontroluje. Tak. Takže jakoby to jsou ty naše dvě věci, na kterých teďka děláme, nebo respektive na jedné dělá více SNET než my, a druhou jakoby spíš se snažíme domluvit a s jednotlivými administrátorama těch sítí, a jak by se jim to snaž ovládalo, než přes tu command line, protože command line je prostě špatně. Jak jsem říkal, je tam problém s tou ochranou toho, aby si nepsali lidi access listy, které jsou proti sobě, byť ten access list se týká jenom toho provozu, který je tam přesměrovaný, takže nejdřív ho tam někdo musí přesměrovat a až potom by mohl ten druhý mohl třeba ořezávat víc, než je potřeba, nebo zahazovat na základě jinak napsaného pravidla, který by se ani původně nemělo týkat toho jeho provozu. Já vůbec nevím, jestli jsem to nepřeskákal nějak moc rychle nebo nesrozumitelně, protože tím, že v tom nějak žijem, tak možná některé věci tam nezazněly. Tak nevím, jestli máte k tomu nějaký dotazy, nebo jestli to bylo nepřehledně. Hody? Mě by třeba zajímalo, jak jste tu 6,5 konfigurovat. 6,5 je konfigurovat. Ty ACLka vyrábět, protože vyrábět to ručně bolí. Oh. No, tak jako záleží, no, ale jo. To trvá dlouho a když to mám dělat stokrát, ideálně třeba jako... Jo, my jsme jako přemýšleli o nějakých variantách, jakoby nejsenáš, co nám přišlo, že by bylo ořazetelný, že bychom fakt zase udělali nějaký web interface. A tam jsme právě naráželi třeba na to, jestli vlastně ve těch větších firmách to není ta organizace práce taková, že jsou jedni lidi, co síťujou, ty jsou schopní napsat BGP komunitu, aby přesměrovali provoz ať už do black holey nebo do čističky. A pak jsou někteří, kteří si říkají bezpečáci, nebo jsou tam zaškatulkovaní do toho oddělení a ty by se pak měli nímrat v tom, jako takovouhle to má charakteristiku a tohle je toho řešení. A ty by zase měli mít přístup do toho webového interfejsu. Jo? V menších firmách to bude jeden a ten samý člověk. Nicméně a úplně jsme na tom nenašli shodu, někteří by to zase chtěli automatizovat, protože si to napojí na nějaké svoje věci, že třeba už mají nějaký jako Antidos, nicméně ten má omezenou kapacitu, jenom nějaký třeba 10 giga interface a oni to potřebují, aby to dokázali se říznout na těch 10 a pak už si to můžou nacpat do nějaké svojí chytřejší čističky. U té 6,5 tisícovky zatím to tak vypadá, že tady je tam jenom dočasné řešení, které jsme takhle mohli vzít, jako tím, že jsme jí přepojili, historicky jsme si ji uvolnili, ale ještě jsme se ji nestihli zbavit, tak to bylo jako nejsnažší po čem šáhnout. Jo? Jakože. A není tam nějaká speciální vlastnost, jenom je to výkonný železo, víme, že umí access listy, což u některých jako menších boxů člověk narazil na to, že to ten access list umí, ale dramaticky to sníží výkon, tak tady se to úplně jako neprojevuje. Prima. Tak já vám děkuju za všechno. Asi předám slovo zase dalšímu. Nebo někdo ještě jde po nás? Nejde? Tak já se vypnu.